Alenku, ukážeš, jak jsi velikej? Jak je Alex velikej? Takhle je velikej. A ukážeš, prosím, prosím? Prosím, prosím. A Alexi, kde máš uši? Kde máš uši? Tady jsou uši, ano. A kde má Alex uši? To je pusa. Ukaž, kde je pusa. Kde má Alex pusu? Máme nové auto, Honzík skáče salto, pojedeme na výlet. Leď má Beruško, leď, kolik teček máš? Máme nové auto.